No, takže si vždycky najdete takové místečko, abyste se nezamotali. Dávejte pozor, když poběžíte, abyste nezakopli o nějakou šňůru. A až zahvízdám a až zase zazní píšťalka jednou, to bude znamenat, končíme. A pozor, možná přijde z toho boj, ne, dobrý, dopadlo to dobře. A další dravec, jde do vzduchu. A tady pozor. Pozrieme se taky na druhou kruku, no tak tady se nám hodá další ten rejno. Teď si přijíždá moře vzduchu. No a tenhle ten Adelky, ten tady pořád tu svoji pozici drží. No to jsem zvědavá, kdy těch 25 draků bude ve vzduchu. A pozor, už se do nich tady... Jo, hele, kolik jich ve vzduchu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.